Ahoj děti, podíváme se na násobení číslem 2, strana 4, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady napište jako násobení a vypočítejte. Tady někdo spořil a sbíral jenom samé dvou koruny. Tak, v prasátku má 1, 2, 3, 4 dvou koruny, takže příklad na násobení. 4 dvou koruny, 4 krát 2 rovná se 2, 4, 6, 8. Pomohl jsem si řadou. 4 x 2 rovná se 8. 1, 2, 3, 4, 5 2 korun. 5, napovídejte, krát 2 koruny. Ano, 2 rovná se 2, 4, 6, 8, 10. Ale 5 x 2 rovná se 10, to už umíte asi z paměti. Tak, co bude tady? Jednou krát dvě rovná se, ano, správně, dvě. Tady bude 2 krát dvě rovná se 4, tady bude 3 krát dvě rovná se 6. Tohle to jsou lehké příklady. Podíváme se spíše do toho druhého sloupečku, kde to vypadá trošku obtížnější. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 korun, 6 krát.

a do 20 ještě 18, 20. Rozumíte tomu? Já si myslím, že jo, že tohle to zvládnete úplně lehce.